Prázdniny skončily, vrátili jsme se zpátky do školy, takže já můžu říct jenom jedno. Čau a vítejte zpátky na potítku. Bohužel jsem ještě pořád v Číně, takže opět ve snížené kvalitě zvuku i obrazu. A dneska se podíváme na tu takzvanou Beat Generation. Hodně z vás si o ní psalo, tak jsem si říkal, že ji uděláme. Dneska to vezmeme jenom celkově, projdeme si ten fenomén Beat Generation a v příštím díle se vezmeme jedno konkrétní dílo, myslím, že udělám Kerouaka a Na cestě, to je takové asi nejslavnější, možná Ginsbergovo Kvílení, nevím, uvidíme. Kde začít? V roce 1943 na Kolumbijské univerzitě, slavné univerzitě v americkém New Yorku, se dala dohromady skupina mladých autorů, začínajících literátů. Bylo jich doslova hodně, 6-7 tvořilo ten užší okruh a ten širší okruh byl ještě větší, ale už tenkrát se tam potkali tři hlavní postavy tohodle literárního uměleckého hnutí, a sice Allen Ginsberg, Jack Kerouac a William Burroughs. Tihleti tři neměli zas moc toho společného. Burroughs byl o 10 let starší než Ginsberg, Burroughs pocházel z takové bohaté, zasobané rodiny, zatímco Kerouac to byl zase syn kanadských katolíků. Mimochodem jeho mateřská řeč byla francouzština, anglicky se naučil, až když byl pozdní teenager. No ale spojovali několik myšlenek. V první řadě, jak už jsem to několikrát zmiňoval, každá nová nastupující umělecká generace se tak trošku bouří proti starší generaci. A nejenom umělecké, ale tak trochu proti generaci svých rodičů. A Amerika, asi víte tak nějak obecně, že to byl takový praotec toho pravého současného kapitalismu. Že Amerika byla vždycky nastavená na úspěch, na kariéru, všichni znáte ten termín americký sen. Když mluvím o americkém snu, tak mimochodem Kerouac se stejně jako Forrest Gump dostal na univerzitu díky tomu, že hrál dobře fotbal. No a proti těmhle všem problémům americké společnosti se tady ta mladší generace začínala bouřit. A oni odmítali materialismus, kariérismus, jakékoliv formy cenzury. A začali prosazovat nějaké nové ideje, opět, které samozřejmě velice nevoněly tehdejší společnosti a oficiálním politikům. Samozřejmě atmosféra byla tenkrát napjatá na konci 40. a začátku 50. let. Skončila válka, v polovině Evropy se dostali k moci komunisti a v Americe z toho měli strašný strach. Takže samozřejmě Beat Generation, ač byla striktně apolitická, neměla nějaký vyhraněný politický názor, tak tíhla spíš k levicovosti. Mladí autoři bývají levičáci, to také celé dějiny. No a oni se snažili začít bořit jakákoliv tabu společenská. A když jsem třeba v díle o Baudelaireovi nebo o avantgardě mluvil o tom, že ty jejich díla byly ve své době skandální, tak to nebylo vůbec nic proti tomu, s čím přišla Beat Generation. Jo, tenkrát už nějaký Baudelaire působil jako legrace, jako četba pro děti. No a o jakých tématech psali a mimochodem to, o čem psali, tak sami i žili. Na to se podíváme později. Jsem si to radši napsal. Takže hlavní témata v první řadě nějaký ten nezávazný životní styl. Vidíte to v dílech především Kerouacových, jsou to darmoví tuláci, ale především Na cestě. Že oni propagovali nezávazný životní styl. To znamená neustále někde být na cestě, vařit, cestovat, užívat si života, nesnažit se budovat nějakou stálou kariéru. Zásadní zcela byla v jejich podání sexuální revoluce, kterou opět sami žili, ale taky propagovali ve svých textech. A tady vlastně, co se týče nějakého zobrazení sexuality, tak to byla úplně zásadní revoluce v dějinách umění. V dílech, jako je Feťák, Naked Lunch, samozřejmě Howl, Ginsbergův Kvílení, v češtině myslím se to překládá, nebo Na cestě, Codyho Viz a další Kerouacova díla, tak tam všude je velice otevřeně popisovaná sexualita ve všech svých formách. A nejenom co se týče homosexuality nebo bisexuality, které jsou tyhle knihy plné, ale dotýká se tam i téma takové skupinový sex. Burroughs dokonce v Nahém obědě tematizuje do určité míry i pedofily. Mimochodem jak Kvílení, tak Naked Lunch samozřejmě byly vystaveny cenzuře, když nakonec cenzura prohrála a ta díla byla normálně publikovaná. A když už jsem mluvil o nějakém tom nespoutaném životním stylu, tak to se projevuje i do způsobu, jakým psali. Na jejich tvorbu měl velký vliv spousta autorů a spousta směrů. Oni na rozdíl od avantgardy se netvářili jako ti, kdo přišli s něčím naprosto novým a revolučním. Oni naprosto vědomě a otevřeně odkazovali na některé velké literáty minulosti. Na Prousta, Joyce, Virginie Woolfovou.
na velké americké autory, na Walta Whitmana, Hermana Melvilla, Edgara Allana Poe a spoustu dalších. I hodně vlastně v romantismu se zhlíželi, jak v francouzském, tak v tom anglickém. Ale kromě literatury tradiční na ně měla velký vliv i hudba. Opět je to krásně vidět v Na cestě Kerouakově. Jazz, především bebop, to je ten směr jazzu, který vlastně proslul tu naprostou volností a improvizace, jakoukoliv ztrátu nějakých zábran. I když pokud se vyznáte v jazzu, tak víte, že on bebop, ač na poslech zní velice volně a uvolněně, tak i bebop má velice striktní pravidla, ale nebudu teďka zabíhat do hudby. Ale tady ta nějaká volnost, svoboda projevu, jak vágně to může znít, se projevila i do tvorby všech představitelů Beat Generation. Mimochodem, všimněte si, neříkám beatníků, já se vrátím k tomu, proč ne, později. Ale zároveň kromě těchto témat velice velkou roli hraje, nevím jak to nazvat, je to tak trošku ekologický aspekt, nějaká úcta k zemi, úcta k planetě. Oni hodně odkazovali vlastně na Indiány, na původní obyvatele Ameriky. A vidíte to v těch dílech, že oni hodně si oblíbili venkov, ten chudý jich pole s bavlnou a podobná témata. Co bylo naprosto zásadní a asi taky trošku i skandální ve své době a možná i v současnosti, samozřejmě drogy. Drogy jsou špatné, jo? Cokoliv teďka řeknu, ať může to znít jakkoliv, ale děti, drogy jsou špatné. Oni samozřejmě ty drogy používali proto, aby nějak stimulovali svoji uměleckou představivost. Jak to říct? Umělci a především básníci od jakživa, jejich hlavní úkol byl zprostředkovat čtenáři něco, co sám čtenář nedokáže prožít. A drogy byly součástí literární i jiné umělecké tvorby od jakživa, od antiky. Ale většinou to nebylo tak otevřené, i když opium je tematizované v poezii anglické už v 19. století. Jo, zas tak zásadní tabu to nebylo. Ale drogy se v rámci Beat Generation stávají jedním z ústředních témat. Ono tam jde o to, že zkrátka prostřednictvím drog oni se snažili dosáhnout nějakého stavu, ve kterém uvidí a budou pak moct zprostředkovat čtenáři to, co ten samotný čtenář sám nikdy vidět nemůže. A tohle ještě kombinovali s nějakými vlivy východních náboženství, především buddhismu nebo zenového buddhismu, který samozřejmě se taky snaží o nějaké ty stavy nirvány a oproštěnosti od materiálního světa a podobné věci, kterým moc nerozumím, ale nevadí. Co se týče drog, tak samozřejmě marihuana byla naprostou samozřejmostí součástí života i díla beatníků, ale marihuana postupně přestávala stačit, protože, jak doufám, nikdo nevíte a já to taky nevím, jenom jsem si to četl v odborné literatuře, účinky marihuany nejsou takové, jak to někdy vidíte v různých filmech, kde ty feťáci vidí nějaké barevné obrázky a létající prasata a podobné věci. Tohle marihuana nedokáže. A proto začali experimentovat. Ne všichni. Třeba Kerouak, ten zůstal do konce života věrný jenom trávě a alkoholu. Ale Ginsberg a Burrow, ty šli o hodně dál. Zkoušeli různé látky. Burrow byl závislý na morfiu. Když jsem si teďka četl nějaké materiály, tak většinu těch drog ani vlastně neznám. Nevím, jak fungují. Ale samozřejmě nejvýznamnější droga téhle éry 50. a především potom 60. let bylo LSD. A LSD, já samozřejmě vím, že tohle jsou vzdělávací videa, že bych o tom neměl mluvit, ale LSD je droga, která naprosto zásadně ovlivnila stav kultury, nejenom, ale hlavně americké, a dala vlastně tvář celým 60. letům. Kde začít? V roce 1938 jistý švýcarský vědec, jehož jméno si nepamatuju, poprvé syntetizovala látku, nebyl jeho úmysl vytvořit drogu. Přišel na to, že to je droga, až když omylem, nevím, jak k tomu došlo, se ji sám aplikoval a ty účinky popsal jako nikoliv nepříjemné. No a když jsem říkal, že marihuana některé věci nedokáže, tak LSD tyhle věci dokázalo. A prostřednictvím LSD vlastně tyhle umělci skutečně dokázali vidět věci, které jinak člověk nespatří. Halucinace, především halucinace, různé barevné vize, retrospektivy, zostřené smysly. A pomocí experimentu s drogami se vlastně tato Beat Generation ve své tvorbě dokázala posunout ještě někam dál. Jo, zároveň neříkám, že drogy byla jediná inspirace. Kerouak napsal Na cestě relativně střízlivý. No ale 50. léta pomalu končila a začala léta 60. a tato generace Beat Generation
začala být čím dál populárnější v Americe a vliv na to měly i události politické, především samozřejmě válka ve Vietnamu. A byla to Beat Generation, která sloužila jako hlavní inspirační zdroj nově vzniklému hnutí, nebo jakkoliv to nazvat, že takzvaní hippies. No a 60. léta vyprodukovala podle mě vrchol americké umělecké tvorby. Nejenom v literatuře, ale především i v muzice. Samozřejmě autoři nebo skupiny hudební, které tvořily v 60. letech i později, tak ty dali naprosto obraz vývoji moderní populární hudby. Samozřejmě oni dokázali syntetizovat jednak vliv jazzu a blues a jednak vliv Beat Generation a vliv rock. No a když se podíváte na nejslavnější americké zpěváky a skupiny té doby, Beatles, Janis Joplin, Jimi Hendrix, Doors, a teď nemyslím jenom Morrisona, ale hlavně Ray Manzareka. Doors si hodně lidí spojuje především s Morrisonem, ale zapomínají na to, že podle mě tou hlavní hybnou a tvůrčí silou byl Manzarek. Tihle všichni autoři vycházeli z toho, o čem jsem teďka celou dobu mluvil. Podívejte se na veškerou jejich tvorbu z těch let a všude tam vidíte narážky na Beat Generation a na LSD. Asi nejslavnější příklad jsou Beatles, můžeme si to ukázat na nich. Jo, hnedka na albu, pamatuju si ten název celý v angličtině, česky tomu říkáme Sergeant Pepper, že? Tak na tomhle albu vedle Marilyn Monroe je vyobrazený právě William Burroughs. Skladba Lucy in the Sky in Diamond, vezměte si první písmenka, Lucy, L, Sky, S, Diamond, D. A opět tady ty vlivy jsou naprosto očividné. Žlutá ponorka a další díla Beatles, tohle všechno vychází z té politické i jiné situace americké v té době. V těch 60. letech už došlo k takové určité syntéze hippies a Beat Generation. Tady především hlavně vliv měl Allen Ginsberg. Kerouac už se v téhle době trošku stáhnul, protože on odmítl tu drogovou revoluci, tak trošku on už odmítl se angažovat v těch pokusech s LSD. Jo, tady o tom bych mohl samozřejmě mluvit hrozně dlouho a asi to sem úplně nepatří, ale jo. Já jsem si dneska neudělal poznámky, takže to je takové obšírnější. Takže teď krátký odstup, krátký krok stranou, probereme si dějiny LSD. Tady jde o to, že v 50. letech se k LSD dostala americká CIA a začala to testovat. A to byl později, to byl velký průšvih, když to vyšlo najevo, protože oni to testovali většinou bez vědomí těch pokusných králíků, lidí. Nejdřív jenom na vlastních agentech CIA, ale později i na dobrovolnících nebo nedobrovolnících, na prostitutkách a různých dalších lidech. A v 60. letech se hlavní postavou, co se týče výzkumu LSD, stal harvardský akademik Timothy Leary. On právě jako své pokusné objekty shromáždil kolem sebe hodně autorů spojených s Beat Generation. Burrow tento zkoušel, ale Burrow, jeho pokusy s LSD nedopadly dobře, ale Ginsberg tento miloval. A v téhle chvíli nastoupil i další významný představitel Beat Generation, a sice Ken Casey. Caseyho, možná neznáte to jméno, ale všichni znáte jeho nejslavnější dílo. A i když jste ho nejspíš nečetli, tak ho znáte, protože ho sfilmoval Miloš Forman. Je to samozřejmě Přelet nad kukačím hnízdem. No a Casey ve své době právě pod vlivem Timothy Learyho dal dohromady takovou bandu, říkali si Merry Pranksters, a oni vlastně v autobuse, v psychedelickém autobuse objížděli Ameriku a pořádal takové divoké večírky, samozřejmě spojené především s konzumací LSD. Jo, a tady Casey právě už představuje jakési spojení, sjednocení toho nového směru hippies s tou starou školou Beat Generation. A abych ještě teda vysvětlil zpětně, abych už se neposouval vyloženě k hippies a k hudbě, ale zůstal v literatuře, ještě bych měl asi dokončit životní příběhy těch velkých autorů amerických. Protože na začátku jsem zmínil, že jak psali, tak i žili. A Ginsberg, Burrow nebo Kerouac rozhodně nejsou postavy, myslím reálné postavy, ze kterých bychom si měli brát příklad. A nemluvím jenom o drogách. Oni všichni byli dost angažovaní v zločinu, i když často neúmyslně, a dělali fakt příšerné věci. Už někdy ve svých 22 letech se Burrow s Kerouacem připletli k případu, nevíme, jak k tomu došlo, jestli to byla vražda nebo to nebyla vražda, ale rozhodně byli aktivně přítomní u situace, kdy jeden jejich kamarád zavraždil jejich jiného kamaráda. On říkal, že to bylo v sebeobraně, ale kdo ví, jak to bylo. William Burrow zastřelil svoji vlastní manželku omylem. Byl sjetý na párty a chtěli se střelit z hlavy jablko a netrefil jablko, ale trefil její hlavu. Cassidy, kamarád všech jich,
Neil Cassady bylo jeho celé jméno. To byl samozřejmě předobraz hlavní postavy Kerouakova románu Na cestě. Ten umřel tak, že jednou odešel z nějaké svatební party, když mrzlo jenom ve spodním prádle a se svůj domů umrznul. Kerouak umřel v roce 1969, tuším to bylo, na následky života plného alkoholu a drog a jiných pěkných věcí. Doufám, že jsem tak nějak shrnul ty hlavní myšlenky. Ono to podstatné jsem, myslím, řekl už v prvních 5 minutách a zbylá část tohoto videa, tam už jsem jenom tak zacházel do různých detailů, co se týče jejich života, drog a tak podobně. Ale na závěr bych chtěl ještě zmínit jednu věc, a to je ten termín, pod kterým možná vy tuhle generaci znáte, a sice beatníci. Tohle je trošku problém, protože já na to nemám úplně ujasněný názor, jestli tenhle termín používat nebo ne. To slovo beatník, to není český překlad nebo česká slovní hříčka, to se skutečně používalo v Americe. A vzniklo to jako složenina slov beat a vlastně vzal si koncovku z ruské družnice sputník a dali dohromady ten termín beatník. Ale s tímhle mám dva problémy. První je ten, že v češtině má to slovo podle mě nevhodné konotace z beatníky s románem Beatníci od Viktora Iga. A on je to lákavá, tato představa, i když je to náhoda. Protože přece jenom oni, beatníci Igovi a beatníci američtí, toho měli celkem hodně společného. Život na okraji společnosti, pohrdání společností do velké míry a tak podobně. Ale podle mě tato analogie je špatná, protože přece jenom Jean Valjean nebo komisař Javert, to byli velký romantičtí hrdinové, kteří prožívali ty velké životní tragédie na pozadí významných dějinných událostí. Zatímco Beat Generation a později hippies, o nich nic takového říct nemůžeme. To prostě byli jenom lidi, kteří se snažili žít co nejdivočejším životem. Oni neřešili nějaká velká morální dilemata, jako komisař Javert, že, který se musí rozhodnout, jestli dělá to, co je profesionální a to, čemu celý život věřil, nebo jestli dělá to, co je morálně správné. Takhle to přece jenom v rámci Beat Generation nefungovalo. A druhý problém, závažnější, u užívání termínu beatník v souvislosti s Kerouakem nebo s Ginsbergem, je ten, že tohle slovo nevzniklo jako analogie k jako označení členů Beat Generation. Slovo beatník se začalo používat spíš jako označení nějakého stereotypního člena kultury, který už spíš jenom napodoboval oblékání a vystupování členů Beat Generation. Jo, takže klasický beatník seděl v nějaké kavárně, živil se jako grafický designér, měl bratku, brýle, beret a nonchalantně vystupoval. Pravděpodobně měl ještě sluneční brýle, když byla tma. A správně už tušíte, že beatník je předobraz dnešních hipsterů. Jo, takže beatník není ani tak označení členů umělecké skupiny nebo umělecké generace, ale beatník je spíš označení členů nějaké subkultury. Jo? Takže ten termín beatník se bych úplně nepoužíval v souvislosti s Beat Generation. Jsou to dva trošku odlišné pojmy. Takže doufám, že jsem řekl všechno, co jsem říct chtěl. A v příštím videu se teda podíváme na román Na cestě Kerouakův a ukážeme si, jak všechny tyhle teze fungovaly v praxi umělecké. A trošku mě to svádí k tomu, abych udělal i video na hudební tvorbu té generace hippies, té generace 60. let. Takže možná máme čas, příští týden bude Kerouak, takže pokud chcete, můžete si napsat, na které umělce bych se měl podívat. Můžeme se rozebrat nějaké texty od Boba Dylana, od Beatles, od Jefferson Airplane, jo? Třeba písnička White Rabbit je úplně skvělý příklad tohohle všeho. Jo? White Rabbit je krátký dvouminutový song, který na první pohled se tváří jenom jako aluze na Carolovu Alenku v říši divů, ale vy potom vidíte, že spíš než k Alence to odkazuje opět k LSD. Těch možností je spousta, pokud si o něco napíšete, tak něco udělám.